谢谢。Co ty, dobrý, všechno? Jo, připravený. Jede ti to? Jo, nejede. Ne, tak jako jede to, ale uvidíme, co z toho bude. Je to ve formě, jako. Auto je ve formě, Seš taky ve formě. Já jsem taky jako ve formě, díky tady kamarádům, takže ne, v pohodě. Uvidíme, ale uvidí se, co bude, že jo. Tak na bednu to bude třeba. Asi ne, no, ale uvidíme, ale to tady. Tak já si myslím, že si pojedou závod Merrily se Simonem a pak bude zbytek světa, se uvidí, co bude, no. No, kdybys byl třetí za něma, to by nebylo špatný. To by nebylo špatný, ale je to dost nereálný. Ale budeme se snažit. Ne, tak já spíš to beru tak, že chci mít jakoby, já nevím, mám nějaký čas tady na 59 a 2,59 nejlepší, je to tak, myslím. Tak bych chtěl nějakých 5 vteřin, jakoby, kdybych nějakých 5-6 vteřin dal dole, tak to je takový jako cíl. Jo, že... Tak loni jsi to ještě nehonil tady, to bylo jenom takový zavádět. Poprvé já jsem s tím měl, jo, takže teď jako víme, že jsme zhruba ještě rychlejší a už i na podzim se to ukázalo, že jsme byli. Tolik tak... to jde. No to tak jako machrujeme jenom, jo. 30 jsme si přidali, rozumíš?
To má 250 nějaký limit? 250 máme omezovač, no, to jako... Tady z druhé strany tohohle baráku, ale musíš, hele Mario, ještě ti poradím, jo, i kdyby... Jasný, bylo akorát, nedali volnou práci, tam No, dentro della galleria. Tutto di palotte era fermo lì, però c'era l'ho visto solo una volta, veniva qualche volta, lo portava fuori. Lui era siciliano con il pilota. Quello lì. Winner! Simone is winner! Ah, video, perfetto. Nárůst to? Jo, Díky. natáčet snad ještě umím.